Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady budeme kopat. Máme tady simulátor podle další době nějaký a budeme tady kopat. Jsem trošku na to zvědavá, už nám to tady ukazuje, že musíme jít sem do... Já nekopu, ale... Ono to kope automaticky. Tak to je jaký skem vlastně vás ochcel. Já jsem se těšila na to, až budu jako klikat nebo držet něco. A vy nic. A tak to je dobře, ne? Že prostě tady si můžeš teďka úplně, jo, dobrý, pohodička. Jako jo, taková afk zóna. Teda já už jsem, mě už to teda vykoplo, protože se to, nevím, proč mě to vlastně vykoplo, ale mám za úkol si teda koupit lepší lžičku. Okej, okay, já jsem si teda vyšel nahoru jako taky už poté něco si koupit. No, jako, těžko říct, já nevím, co to jako je, podle mě to jsou je jako... Je to pet. Aha. Takže jako pet je... Lžička, jo? Nebo lžíce, chápeme se. To je taková lžička jak na zmrzlinu. Jak z mekáče. Jo, ty plastový, nebo plastový, ty bambuzový, nebo to je, nebo z čeho to je. Ježiši Maria, okej, já jsem teda nezískala, nepřejmě mám dvě bílé, jedno růžovou, tak aspoň teda jako něco lepšího, že jo? Já jsem si koupil kýbl. A říkám si jako, jo, růžovou já mám na zádech. Ty jsi koupil kýbl, jo? Já jdu znovu kopat. Ježišmarja, tak teďka to jsou spíly, to úplně nestíhají moje oči. Ježišmarja, to je zajímavé, jak tam jsou úplně liány. Ale trošku mě štve, že vlastně můžete kopat jenom směrem dolů a že si nevyberete jako cestu, že ne, ne, já chci kopat třeba doprava, že tam něco bude, ale vy kopete fakt jako reálně jenom dolů. Jo, je to tak, jako v podstatě se musíš dostat jako by podle mě nejhloubš, co to jde, že jo? Asi jako jo, vlastně dole máme tři linky, kam se až můžete jako dostat. My jsme tady jsme jako zasekli na zeleným a dál se hold nedostaneme. Trošku mě ale zajímá, jestli si nemám jako kupovat ještě něco lepšího. Nevím, jak to jako nazvat. Tady pak si můžeme kupovat kyblíky. Nebo jak nějaký jako on to je kyblík, jo. Bucket. Ale trošku to vypadá jak třeba na kávu. Na kávu? No jako na písek, ne? Nebo, jo, to prostě nevadí, tak si koupíme si tady jako něco lepšího, jo? A vy vždycky máte nějakou tu nejlepší věc na zádech a pak máte tři věci okolo sebe. Jo, přesně tak. To je celkem fajn. Hele, já jsem si sebral nějaký další kyblík, ale já už si můžu vzít normálně tu čestku, která je ta červená. Cože, ty jsi měl tolik? Já už mám 300 diamantů. Ty kráso, tak to já jsem teda tak úspěšná teda nebyla. Asi záleží, co vám, se vám nachází v té vaší díře daný. Tam máš drápy. Aha, okej. Okay. Vlastně já tím kupuji, jako, jak tak jako trošku pozoruju, jo? To tak vypadá, jako kdybych měla v ruce ten kyblík, který jsem já měla na zádech a ten používám. Co je takový napad, to nechci říct, ale jestli teda budeme kupat jenom v této zóně, nebo jestli se budeme dostávat trošku někam jinam. Teďka jsem si získala gift, že mám na 5 minut asi lepší získávání diamantů, krát 1,5. Jo sakra, kolik jsi ty získala tolik těch diamantů tak rychle? Hrozně moc, šuč, jak jsi dole. No a jedu dál. Vena je nějaký dobrý. Já tam asi párkrát skočím, protože teďka, co si budem, se mi jako přidalo celkem dost diamantů za to, že mám ten boost, takže vlastně to využiju. A pak si teda taky koupíme za těch 300 diamantů něco. Vidíte, teďka už koupeme fakt jako pomalu. Doporučím ti, doma si dole zaklikni ten autodig, protože automaticky, když už jakoby jdeš hrozně pomalu, tak ti to vykopne nahoru a jedeš zase znova a tím pádem získáváš víc a víc těch diamantů. Okej, okay, jinak tady nahoře můžeme sbírat nějaký krystaly, nevím k čemu jsou. Taky nevím, asi mining power, aha, to je jakože asi jak budeš silná v tom těžení. Aha, tak to proto my se moc nedostáváme dál, že jo? Jo, možná to bude ono. Schválně, já to taky ročku sebrat nějaký, no. Já jsem teďka teda to sebral, tak ještě se tam trošku prokopem, tam už se neprokopu. Já si koupím teda za těch 300, aspoň teda tu jednu. Ježiš, a jo, tam byl nějaký zajímavý, tak to otevřem a sem tam si tady něco seberem. Uncommon černobílý vypadá celkem hezky, ale zároveň si teda teďka kouknu jako, pak tady máte... Mine Race? Co to je? Hele, nevím. Asi jaký závod oproti ostatním lidem. Asi možná jo. A vlastně pak máte jenom VIPčko, takže vlastně se pohybujete jenom v tomhletom světě tady.
takový toho bych čekala, že tam bude třeba víc, že se musíte jako nějak posouvat, nebo tak dobře, vlastně když tady už koupíte za těch 15, tak už vlastně tím končíte, ne? No, že tam jsou nějaký jako nějaký profesionální vedle tam čestky. Mhm. Jo, takže... tak teďka už jdu rychlejš. Jo? Lehce jdu rychlejš. S těma drápama, protože tam úplně hrabe, takový jak kultivátor nebo něco takový. Jak kultivátor? Ježiš. Tam se už neprokopu a chybí mi jako 5 diamantů, nevadí, tak tam ještě jednou vlezem a koupíme si teda další drápy. Já se vždycky vlastně dostanu do nějakého lehce světlýho nad, jako za tím zeleným a to je všechno. Koukám pak na to. Vykopne mi to vždycky potom nahoru, no. Mhm. Což jako je škoda, ale v pohodě. Oh, teďka máme takový, ježišmarja, teďka jedu úplně, že nestíhám, než se mi to načte všechno. Venda je furt lehce lepší než já. Je a tak by dobrej. To mělo být. Je fakt dobrej. Je fakt dobrej. Tady, ještě tady vezmem nějaký ty diamantíky, že jo? Takhle, nebo krystaly. Je, koukám, za chvilku si budeš moct dát i rybrt, ale potřebuješ na to 100 milion diamantů, no tak to ne, no. Ježišmarja, tak to je fakt hodně. To bych asi jako nechtěla sbírat. No, pomalu, ale jistě si no. Předělávám ty věci, že už mám dvě drápy, teďka si koupím třetí a budu zase o trošku lepší. Za 1500 diamantů si můžeš koupit tu zelenou a tam už máš krumpáč a to bych si teďko koupil. Ty vole, to je prostě mám to? Common pickaxe, sice jako je to základní, ale tak uvidím, kam se až dostanu schválně, jo? Venda, ale fuck it. Jsem až za tím hnědým? Hele! Víte co, já tady asi nechám chvilku teďka běhat, že jakoby, ať se mi vydělávají ty diamanty, ať si to teda taky aspoň jednou koupím, že jo? Protože zas tak rychlá nejsem jako Venda. Já to fakt dělám tím autodigem, no. Mhm, teďka jsem si to taky zapla. Sice jako nevydělávám tolik, třeba to jsou třeba 200 těch diamantů, který jako získám během té jedné cesty dolů, ale lepší něco než vlastně nic. Je to mnohem rychlejší, než kdybych tam furt musela skákat sama. Jo, chápu. Hele, já už mám zase 3000 diamantů, takže si koupit další dva krumpáče. O. Pokud byste teda chtěli si tuhletu hru zahrát, budete mít v popisku videa, je to taková, já bych řekla, že hodně AFK hra. Hodně AFK. Hodně, hodně, hodně. Jako tady koukám do indexu a jako je to tady hodně, já jsem získala jenom vždycky třeba dvě věci z toho a vlastně my jsme teprve tady a pak máme ten krumpáč za těch 1500, ale pak je tady dokonce kosa, já nevím, jak se tomuhle tomu říká, zbíječka, tohle jo. Nevím, co je. Jako poslední jsem koukal, plamenomet. Že je plamenomet. Úplně poslední. Tyba, tam toho je strašně moc. Pardona. Tak asi z tohohle světa, pardon. Poslední, úplně poslední je, Vendo, prosím, psí balónek. Co? Jo, takový ty na poutí, jak máš ten dlouhej had a jak to točíš, aby si vytvořil nějakýho toho, nějaký to zvířátko, tak to je jako poslední. Tak, to je divný. Já jsem jinak získala už teda těch 1500, takže si jdu koupit teda konečně ten krumpáč. A ono jako tady na druhé straně jsou pak taky tak jako věci za tyhle ty krystaly. Come on, zajímavý. Tady tohleto, ale počkejte, tam nevím co je. Co to tam je? Jo, tady pokračujeme za 5000, za 15000, 25000 a za 50, což je ten plamenomet. A dál se jako dostat, nevím, dokonce se tady může, dokonce je tady i shiny machine, že můžete dávat věci dohromady. Zajímavý, budete asi jich potřebovat teda 5, ale jdem vlíst ještě jednou a teďka mě zajímá, kam až já se teda dostanu, protože tyjo, tak to je celkem rychlovka. Už jsem u hnědýho a vypadá to, že možná tu první celou linku zvládnu. Oh, jo, zvládla jsem ji úplně celou. O, tak super, já už kupuju první kosu. Vážně. Sakra, proč má vrtuly v prdeli? To není možný. Já budu teďka ráda, když si teďka koupím druhý ten krumpáč za 1500 a on už má věci za 5000. Super. Ano. Nevadí. A zase stejný. A já bych chtěla celkem mít štěstí jako na nějaký třeba epický, rarovej nebo něco takového, ale ne prostě jenom ty nejhorší věci, když to tak jako řeknu blbě. No, je to pěkně k vsteku. Tyjo, tak teďka jsem v zóně, jako, která vypadá velice jako luxusně, takový, jak kdyby to byl, všude byly zelený emeraldy. Já už byl až v té černé zóně.
víš co, to nás ale nezajímá. Dobře, já to teda říkat nebudu, no. Já si myslím, to nás jako vůbec nezajímá, že jsi byl v nějaký černý díře. Skvělý. Tak, máme aspoň další kromáž, takže máme teďka ve výsledku 3. Pokud si dobře pamatuješ, že vždycky, než se tohle to všechno, jak to říct, znova obnoví ten váš obraz, jo, když něco kupujete, tak teďka si možná našetřím teda taky na těch 5000, abych teda aspoň měla jednu věc těch lepších ještě. Chvilku to asi potrvá, já teda se zaseknu ve žlutý části, ale to nevadí. Určitě ti to doporučím na to našetřit, protože pak to jde extrémně rychle. Teďka už upřímně je to taková jako blitinka, takže komu se dělá špatně, tak sorry, i mně je to takový nepříjemný, takže radši koukám na sebe, na webky. To je hnus, co? Trošku. Jo, teďka po nějakých, nevím po kolika minutách, jsme dostali rareovou lžičku, která už tam je vlastně k prdu, protože... Jako, to už máme dávno za sebou, že jo? To bych jako potřeboval. Já jsem jí dostala. Já nechci říkat, já jsem místo toho, místo nějaký lžičky, tak já jsem dostal 5 diamantů, to fakt potřebuju. Jo, 5 je fakt výhodný, to... Za to si určitě něco koupíš, Vendo. Tak jo. Mám krásných 5000, vracím se zpět, jdu si koupit za 5000 teda kosu. A ono, co si budeme, já tenhle ten simulátor asi nemusím nějak extra jako dál prodlužovat, protože to... Proč furt dostávám tyhle ty common jako fialovo nebo růžovou zelený, jako ta kombinace je dobrá, jo. Ale proč asi, to furt... Asi to je prostě pro tebe. Jako získala, mám úplně všechny věci tyhletý barvy. Ty vogo, jako blitinka, jedu fakt jako rychle, získala jsem i hodně diamantů, vlastně já jsem všechny spotřebovala. A mám 2,5 diamantů teďka zpátky, 3000, ty vogo, jako ty diamanty jedou. Vlastně jsem už na hranici s červenou, dostala jsem se fakt daleko. Ne tak jako Venda, ale to vůbec nevadí. Já jsem na konci a už jsem v dole ve třetím kole. Ty vogo, kolik ono, máš těch věcí, že se tam jako dostaneš? Já už mám všechny ty krumpáče, nebo krumpáče, ty kosy. Já budu jako, mít 2. Asi tak, no. Nicméně, teď koukám, vzal jsem si boost na to, že mám 2,5 krát diamanty. A ještě než to ukončíš, chtěl bych si vykopat nebo získat vlastně nějakou věc z toho za 15 tisíc, což už teď momentálně můžu udělat. Tady je černá krabice za 15 tisíc a je tam nějaký drill. Tak schválně, co dostanu? Oh, come on, no tak klasický. Já taky, já se jdu podívat, jestli nemůžu dát ty, ne, to mám jenom 40%, což je taky na prd. Já mám aspoň 2 kosy, teďka se dostanu asi dál, co bylo teda takový blbý, že jste měli, že máte omezený počet v backpacku, když to tak řeknu, že tam máte jenom 15, jste si všimli, že teďka mi to tam nabízlo, jestli chci větší backpack, tak si musím zaplatit Robuxy, to hlavně nikdy nedělejte, než už si to přečtěte a zkontrolujte. Dostanu se už za tu červenou, už jsem lehce v té bílý, ale už se zase sekávám, takže do výsledku trošku mě to posunulo, ale ne až tak hodně, takže bych teďka musela šetřit zase hodně na všechny ty kosy, popřípadě už ten drill, takže tak. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, celkem dobrý, nemoc nadlouho a vlastně jsme skončili s tím, že máme růžovo-zelený setík našich věcí. Super. Venda má štěstí na černobílý. No, ale jako, hele, nápad jako s petama je to celkem zajímavý. Nejsou to peti, ale jsou to vlastně ty nástroje, které používáte, což je jako celkem fajn, to se mi líbí, ale tím asi končím. Kdyby tam byly asi zóny, tak mě to asi víc zaujme, což ale nejsou, takže vlastně jako ve výsledku... Vám to moc dlouho nevydrží, že byste to hráli jako nějak extra dlouho. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.